Ahoj děti. Na straně 10 pokračujeme třetím cvičením. Společně si přečteme zadání. Jakým způsobem vypočítáš, kolik předmětů měl Jan? Správnou možnost označ křížkem. Tak. Pro výpočet zadání je zde, zde jsou příklady, ze kterých budeme vybírat. Tak se pustíme do prvního řádku. Pepa měl 12 pastelek. Jan jich měl dvakrát méně. Výběr 12 děleno dvěma rovná se 6, 12 minus 2 rovná se 10. Tak, co si mám vybrat? Podle čeho to poznám? Pepa měl 12 pastelek. Dobře, 12 pastelek. Tady je 12, tady je 12. Jan jich měl. Aha, dvakrát méně. Takže krát méně. Aha, to je tady, protože krát méně znamená, že musím dělit a dvakrát děleno dvěma. Takže vybíráme tady tu možnost, 12 děleno dvěma je 6, takže jestli Jan měl dvakrát méně pastelek než Pepa, tak jich měl 6. Jdeme na další řádek. Ivan měl 8 sešitů. Jan jich měl o dva méně. Tak zase výběr. 8 sešitu to máme v obou případech, ale tady je důležitá tahle věta. Janich měl o 2 méně. O méně to je odčítání a o 2 méně, od 2 méně 2. 8 2 rovná se 6. Takže šest, Jan měl čeho, jo, šest sešitů, protože měl o dva méně než Ivan. Tak a to třetí zkusíme trošku více. Společně, já vždycky počkám, až mi to řeknete. Tonda měl šest knih, Jan jich měl dvakrát méně. Takže vybírejte. šest knih, teď jste si zkontrolovali, jestli je tam šestka, ale důležité je tohle. Čtete dvakrát méně a ukazujete mi 6 děleno dvěma rovná se 3. Takže Jan má tři knihy, protože to je dvakrát méně než 6 a to měl Tonda. Tak fajn. Kontrola, budeme svítit zeleně? Výborně, máme to správně. Takže teď jste si prověřili, jestli dokážete v krátkých slovních úlohách rozlišit dvakrát méně a o dvě méně.